the Harlem Shake. God of War Ascension možná navždy zůstane ve stínu mega epické trojky. Ovšem všem těm titánům a bohům se s přehledem vyrovná a v něčem je dokonce překoná. Prostě špičková bojovka té nejvyšší kvality. Bez debat 90 ze 100. You served with honor. Místo toho, abychom se dočkali pokračování všelijak skončivší trojky, ocitáme se úplně na začátku. Respektive před začátkem událostí a tedy u toho, proč Kratos nakonec vyšplhal na Olymp a sundal z něj jednoho boha po druhém. Zpátky je tak ve hře Ares a především Furie, které se snaží spurného Spartana přimět k dodržení přísahy. A to dosti drastickým způsobem. Žádná příběhová kouzla ale nečekejte. Nicméně to je asi tak jediná kaňka na jinak perfektní hře. Kratos totiž nepotřebuje hromadu příběhových sekvencí, abyste si ho oblíbili. Jemu stačí úplně jiné ingredience. Předně nesmí chybět natrhané hlavičky, hadí ocásky, trocha sloních mozečků trhanec a pár nasekaných nohou. Pořádně zamíchat, podusat a výsledný pokrm je připraven k servírování. Třešničkou na dortu jsou pak quick time eventy, které jsou ale na rozdíl od ostatních her opravdu zábavné, nikoli frustrující. Když už jsme u soubojů, ty v zásadě doznali jen malých změn, přesto přináší novinky. Na nějaký nabušený zbraňový arzenál sice zapomeňte, i tak se ale jede ve znamení pestrosti. Řetězové meče totiž můžete postupně vylepšovat v několika božských kategoriích. Poseidony obdaří možností mrazit, Hades zase možností strašit, Ares přidá nějaké ty plameny a Zeus blesky. Vše pak lze samozřejmě dále upgradeovat sbíráním speciálních rudých orbů. Kromě mečů budete mít k dispozici i další nástroje vhodné jak k boji, tak především k řešení logických hádanek. Jednou z takových vychytávek je amulet, který vám umožní skládat či rozkládat věci v čase a také zpomalovat nepřátele. Dalším zajímavým prvkem je možnost naklonovat sebe sama. V herním světě samozřejmě nejde o novinku, ale to nevadí. Při soubojích nebo u řešení hádanek se ruce navíc šiknou. Nakonec ještě speciální očiska odhalující iluze. Což je vychytávka na závěr. Je třeba říct, že logické úkoly osvěžují hratelnost mnohem lépe, nežli tomu bylo u dílu předtím, a navíc jsou mnohdy opravdu epické. Již tradičně je velkou dominantou herní prostředí. Monstrózní scenérie plné ohromných monumentů, to celé zabalené do patřičné dávky epičnosti a mytologie. Podíváte se třeba do Delf, nebo budete stavět ohromný kolos. Navíc se po zdejších pamětihodnostech často pořádně našplháte, naskáčete, nebo si dokonce střihnete nějaký ten sjezd. Jednou by se ze série mohla klidně stát parádní plošinovka. Byl by to další posun, protože se poprvé v sérii dostává na multiplayer. Rubanice až za hrob. Lehce nepřehledná, ale s jasným řádem možností vylepšovat postavu a pořádně se vyblbnout. Světe div se, i v takovéto hře může fungovat něco jako Capture the Flag, kooperace nebo klasický deathmatch. Chvilkami člověk až přemýšlí, jestli právě tohle není ten nejvymakanější díl God of War ze všech. Buď jak buď, vaší pozornost si rozhodně zaslouží. Nový God of War rozhodně není podívanou pro slabší povahy, proto změníme téma.
Místo likvidace pojďme budovat. I přes dlouhotrvající problémy související s nutností být neustále online a malou rozlohou měst se nové SimCity povedlo. Jednoduše přístupná hratelnost vás chytne a nepustí na pěkných pár hodin a díky sociálním aspektům bude každé vaše město úplně jiné. 75 ze 100. Těžko uvěřit, že od posledního regulérního dílu série SimCity, konkrétně 4, uběhlo skoro přesně 10 let. Přesto se stále jedná o jednu z nejkomplexnějších budovatelských strategií, zejména díky svému neúprosnému ekonomickému modelu fungování města. Nejnovější počin vývojářů z Maxisu si však dávno před vydáním troufal svrhnout tohoto nepsaného krále z jeho trůnu. Povedlo se mu to? Odpověď není vůbec jednoznačná a důvod se skrývá v online provázanosti celé hry. I pár týdnů po vydání je totiž někdy problém se připojit a když už tedy hrajete, tak není úplně neobvyklé, že se vám najednou objeví hláška o asynchronizaci, kvůli čemuž můžete přijít i o několik desítek minut poctivého budování. Nepřejte si vidět, jak moc jsme nadávali, když se nám toto stávalo v průběhu prvního týdne každý den minimálně dvakrát. Druhým největším problémem SimCity je poněkud překvapivě rozloha jednotlivých měst. Ačkoliv je možné namítnout, že si prostě zaberete pro sebe celý region, případně nebudete stavět elektrárnu, protože šťávu si necháte dovést od souseda, prostě zamrzí, když v momentě absolutního zastavění musíte začít bourat všechny ty úžasné věžáky, protože si prostě chcete postavit alespoň na okraj skvěle vypadající stadion jakožto odznak vašeho úspěchu. Všechna města jsou navíc úplně stejně velká. Rozdělení na malé, střední a obrovské plochy zde není, stejně jako možnost upravovat si terén. Pokud tedy dostanete parcelu, na níž se nachází nějaké výraznější převýšení, automaticky kvůli tomu přijdete o podstatnou část plochy, neboť na ní zkrátka vůbec nic nepostavíte. Nutno podotknout, že když už se vám ale zadaří a zároveň nepotřebujete mít na jednom místě nahňácané úplně všechny budovy na světě, je SimCity opravdu krásná a návyková hra. Díky možnosti, i když v podstatě nutnosti, sdílení surovin a stavění monumentů uprostřed regionů, se z něj stala navíc regulární onlineovka, kterou je škoda hrát o samotě. Engine Glassbox, který se stará o distribuci všech služeb ve městě, funguje přesně tak, jak nám jeho tvůrci prezentovali před vydáním. Elektřina, odpadky, množství parků, voda, nerostné zdroje, dokonce i vítr, to všechno má přímý vliv na chod města a existuje jen velmi málo způsobů, jak ho lidově řečeno ohnout ve svůj prospěch. Veškeré hemžení vašich obyvatel navíc krásně vypadá, protože zde funguje systém dne a noci. Ráno jedou simíci do práce, odpoledne a večer za zábavou a nad ránem jdou do práce jenom popeláři. V souvislosti s tím je nutné zmínit nízké hardwareové nároky, i když jak se to vezme. Většina dat je totiž streamovaná přímo během hraní a týká se to z určité části i grafiky. Tudíž hra sice vypadá krásně, skvěle se hraje a je vysoce návyková, ale když nejede internet nebo se servery rozhodnou z ničeho nic stávkovat, tak vám z instalačního DVD zbyde jen lesklé zrcátko, protože si prostě nezahrajete. Celkový dojem je však stále vysoce pozitivní. Mýtické potvory jsme úspěšně dorubali, pojďme se vrhnout na novinky. Začneme zprávou, která udělá radost všem milovníkům westernového žánru. Série Call of Juarez se totiž vrátí ke kořenům a po moderní odbočce v podobě Call of Juarez The Cartel opět zavěsí kolty Proklatění z Koupasu. Střílečka Call of Juarez Gunslinger by měla být co nevidět a potkat byste se v ní měli se známými postavami divokého západu, třeba Jesse Jamesem nebo Petem Garrettem. Tvůrci výtečného akčního RPG Bastion chystají další ručně malovanou z izometrického pohledu viděnou lahůdku. Má vyjít příští rok pod jménem Transistor. Žánrově půjde taktéž o akční RPG, tentokrát však zasazené do daleké budoucnosti a s ženou vybavenou mocným mečem v hlavní roli.
Už 4. dílu se v srpnu dočká bláznivá městská akce Saints Row. Autoři z Volitiony po krachu THQ připravují pod křídly vydavatelské společnosti Deep Silver a slibují ještě šílenější a zběsilejší náplň. Jako prezident Spojených států budete čelit invazi mimozemšťanů a pomáhat vám přitom budou futuristické zbraně i superhrdinské schopnosti. Dějově i vizuálně ujetá FPSka Xenoclash zaznamenala velmi slušný ohlas u hráčů i recenzentů, a tak není divu, že se už brzy přiřítí pokračování. V něm se opět můžete těšit na promakané pěstní souboje, spoustu bizarních charakterů a především na zásadní novinku v podobě kooperativní kampaně. Nakonec novinkové přehlídky, informace o novém dítku vývojářského studia, které zrodilo mimo jiné herního Riddicka nebo nový Syndicate. Brothers: A Tale of Two Sons je adventura postavená na spolupráci dvou hlavních postav, bratrů, kteří mají rozdílné schopnosti, přičemž mezi nimi nepřepínáte, jak by se dalo čekat, ale oba ovládáte najednou. Podle Wikipedie je sniper neboli odstřelovač střelec, který se specializuje na přesnou střelbu na střední a dlouhou vzdálenost. Ne každá hra s odstřelovači ale musí být nutně trefou do černého. Máte-li rádi vodění za ručičku, odstřelovací akce Sniper Ghost Warrior 2 vám ho nabídne víc než dost. Prostor pro vlastní taktické plány tu prakticky neexistuje, a to ani na nejvyšší obtížnost. U té si alespoň užijete odhadování dráhy letu vašich kulek a díky tomu hru neposíláme do oblasti podprůměru. 55 ze 100. V novém dílku City Interactive vás čeká celkem 10 misí, rozdělených do 3 aktů, v nichž s duem snajperka a pistole s tlumičem musíte zabránit prodeji biologické zbraně do rukou teroristů. Zatímco pistoli použijete jen výjimečně, odstřelovačka si na nedostatek práce rozhodně nebude moci stěžovat. Ostatně, co by to bylo za snajperskou hru, když by nebyla o rozdávání headshotů skrze optiku namontovaného dalekohledu. O dráze letu vaší kulky přitom rozhoduje nejenom vzdálenost cíle, ale i směr větru. Zatímco na nízkou a střední obtížnost máte k dispozici pomůcku v podobě červeného bodu, který se objeví krátce po zaměření cíle a indikuje předpokládaný dopad střely právě s ohledem na výše uvedené dva faktory, na obtížnost nejtěžší nic takového neexistuje. Vše musíte odhadnout sami. Správné nadsazení už vyžaduje nějaký ten a než se mu naučíte, mnohokrát zemřete. Nepřátelé jsou totiž nadaní ostřížím zrakem a po nepodařeném výstřelu vás i na velmi velkou vzdálenost hravě identifikují. Navíc mají hodně přesnou mušku, zatímco vy malou výdrž, z čehož vychází, že v přímém střetu jste to většinou vy, kdo bojiště opouští jako první. Celý průchod hrou se tak nese především v duchu nepozorovaného postupu. Krom přesného odstřelování ve chvílích, kdy na oběť nikdo nevidí, to znamená i kradné plížení a vyhýbání se nepřátelským hlídkám. Případně jejich tichou likvidaci nožem, když jsou k vám zády. Což je ale prakticky pokaždé. Vše před vámi je totiž autory naprosto přesně narýsované. Tady vám nechají stráž určenou k podříznutí. Tady zase narafičí procházející skupinku ozbrojenců, kterou musíte nechat projít. Prostor pro vlastní invenci je tak bohužel minimální. Celou hru de facto procházíte podle předem daného plánu, který vám tlumočí buď velitel na drátě nebo doprovázející kolega. Pokud nebudete hrát na nejtěžší stupeň, což znamená nejenom snazší odstřelování, ale i třeba automatické znázornění nepřátel na mapě, ke konci se doberete za pouhé 4 hodinky. Nicméně je tu ještě multiplayer, který rozhodně herní dobu natáhne, tedy pokud patříte mezi velmi trpělivé hráče. Pro ostatní to bude velká nuda. Zatímco jinde je kampaň považované spíše za zbabělost, tady jde o naprostý základ. Nepozorovaně se najít ideální místo pro odstřelování, zalehnout a pak jen dlouhé minuty číhat. Ale samozřejmě na to můžete jít i jako já a pokusit se proniknout do nepřátelského ležení, překvapit soupeře. Občas to vyjde. Jiný cíl než zabíjení tu není. Buď v klasickém deadmatchi nebo týmově.
také map je velmi málo, se zdarma stažitelným DLCčkem pouhé 4. Po vizuální stránce to není špatné, s výjimkou ošklivých cutscén. Grafické orgie a la Crysis 3 od toho ale nečekejte, byť hra běží na stejném engineu. Zejména džungle v prvním aktu mohla být lepší. Naopak zničené Sarajevo se už celkem povedlo a některé scénérie v Tibetu si u mě dokonce vysloužily krátké zastavení a pokochání se. Také potěší možnost prostřelit dřevo nebo sejmout dva maníky najednou. Bohužel i přes řadu opravných pečů jsem narazil na řadu technických chyb, zejména ve smyslu prolínání polygonů. Dvakrát se mi dokonce stalo, že jsem se propadl úplně mimo herní mapu, což by se u vydaného produktu vážně stávat nemělo. Jako vždy je tu soutěž. Tentokrát můžete získat digitální verzi dnes recenzované budovatelské strategie SimCity od EA Czech. Stačí poznat, které 4 letité hry jsme dali do následující ukázky. Odpovědi posílejte na uvedenou e-mailovou adresu do poloviny dubna. Výherce poté vyhlásíme na našem Facebooku. A třešnička na závěr, nebo spíš dva melouny. Ano přátelé, máme tu čest u nás přivítat nejslavnější ženskou herní hrdinku všech dob, Lara Croft. Nový Tomb Raider představuje velký zlom v celé sérii. Zapomeňte na prvky typické z dřívějška. Tohle je Uncharted se ženskou v hlavní roli. Škoda jen, že tu není tolik hádanek a klidnějších pasáží. Mladičká Lara jako Rambo nepůsobí úplně věrohodně. Přesto vřele doporučujeme 85 ze 100. Na další dobrodružství sličné archeoložky jsme si museli počkat něco přes 4 roky a asi jen málo kdo čekal, že nový Tomb Raider bude ve výsledku tak jiný. Autoři se totiž rozhodli dosavadní sérii v podstatě pohřbít a značku obnovit na zbrusunových základech, kde už pro lařiny veletoče a přesně načasované odrazy není moc místo. Tedy nesnad, že by úplně pozbyla svých akrobatických schopností, ale zdolávání skalisek a terénních nerovností je nyní mnohem snazší a spoustu vám toho odpustí. Víceméně stačí mačkat mezerník s přesností alespoň metr a máte vystaráno. Případně k tomu přidáte ještě stisk klávesy E, to až vám ve výbavě přistane cepín a budete se tak moci zasekávat na k tomu vhodných stěnách. Inspirace sérií Uncharted z PlayStation je naprosto zřejmá i co se týče nadprůměrného zastoupení sekvencí, ve kterých z pohledu filmové kamery vedete Laru po nejrůznějších římsách a trubkách ve vertikálním směru k záchraně, zatímco kolem vás neustále něco padá, něco se tříští nebo bortí. Nutno uznat, že to rozhodně vypadá neskutečně efektně a i když by přitom měla Lara pokaždé nárok na invalidní důchod, vy její nezlomnost odpustíte. Vždyť je to přece hra a herní hrdinové snesou mnohem víc než běžní smrtelníci. Blbé je, že příběh tomu bohužel neodpovídá. Naopak, hlavní hrdinku líčí jako neskušenou, vyděšenou ženu, pro kterou je zabití člověka něco nemyslitelného a která se jen těžko srovnává s nástrahami nehostinného ostrova, kde se svými kolegy ztroskotala. Jenže zatímco v cutscénách máte před očima roztřesený uzlíček nervů, v samotné hře je to pravý opak. Jakmile je Lara pod vaší kontrolou, zapomíná na všechna utrpěná zranění a hlavně na jakékoliv morální zásady. Bere do ruky pistoli či samopal a nepřátele kosí rovnou po desítkách. Přestřelek je ve hře opravdu hodně. Krom klasických zbraní, které můžete postupně vylepšovat za součástky nalézané v roztroušených bednách, při nich využijete i luk s běžnými a zápalnými šípy. Nicméně jeho hlavní využití je při tiché likvidaci, tedy ještě před vzbuzením nepřátelské pozornosti. Luk vám také umožní dostat se na jinak nepřístupná místa. Stačí mít šípy s navázaným lanem. Krom posílené akční stránky je další výraznou novinkou relativní otevřenost herního světa, mezi jehož úrovněmi můžete libovolně cestovat.
Zatímco některé levely jsou víceméně lineární nudle, jiné mají podobu velmi rozsáhlých prostranství, plných nejrůznějších bonusových předmětů. Svůj čas tak můžete věnovat hledání starých dokumentů, kešek nebo relikví, případně plnění výzev typu zapal všechny tapisérie. Vše s cílem zvyšovat své zkušenosti a vylepšovat lařiny dovednosti, například o schopnost uhnout nepříteli a zasadit mu ránu šípem do kolena. Také můžete zkoumat starobylé hrobky, které alespoň částečně otestují váš mozek. Zdejší hádanky jsou ale velice snadné a rozhodně bychom si přáli složitější a komplexnější rébusy. Po grafické stránce je hra parádní, zvlášť scenérie v druhé polovině hry nemají chybu. Dokonce si můžete zapnout dosud nevídanou simulaci vlasového porostu hlavní hrdinky, ale jelikož mě tahle kudrlinka žrala 20 fps, spokojil jsem se raději s méně propracovaným účesem. Když k tomu všemu přičtete dynamickou kameru a řadu prostřihů, máte pocit, že celou dobu sledujete hollywoodský akčňák. Je to sice brutální posun oproti původnímu konceptu, ale změna je život a my si Laru v novém hávu prostě užili. Příjemným bonusem je pak multiplayer se čtveřicí módů, v něj se utkávají trosečníci z kultisty Solary. Náplň do závěrečného redakčního žebříčku se tentokrát přímo nabízí. Když už hostíme novou Lara Croft, bylo by hříchem nevzpomenout na starší hry s touto půvabnou prsatkou. Takže které díly série Tomb Raider se nám líbily nejvíc? První Tomb Raider spatřil světlo světa v říjnu 1996 a přízeň publika si získal nejenom obsazením v nadné ženské dohlavní role, ale především originální hratelností. Z pohledu třetí osoby jste hledali cestu dál komplexním 3D prostředím, ale také řešili řadu hádanek. Zatímco v jedničce zavítala neohrožená lovkyně artefaktů mimo jiné do Peru, Řecka či Egypta, ve trojce to byla třeba Indie, Spojené státy nebo ostrov v jižním Pacifiku. Cílem těchto cest bylo tentokrát nalezení 4 artefaktů vyrobených z meteoritu, který kdysi dopadl na Zem. Tomb Raider Anniversary z roku 2007 je moderní předělávkou původního Tomb Raidera, běžící na vylepšeném engineu Tomb Raider Legend. Hráči, kteří doposud neměli s jedničkou tu čest, tak mohli v moderním hávu vzpomenout na počátek legendy. Po spackaném Angel of Darkness se dala série na 3 roky pauzu a tvůrce Score Design u autorského kormidla vystřídalo studio Crystal Dynamics. Vyplatilo se, Tomb Raider Legend zabrovala u hráčů i kritiků a na lařiny akrobatické veletoče byla opět radost dívat. Po sečtení hlasů všech redaktorů vyšel sklání všech dílů série jako vítěz Tomb Raider 2. Ten patří mezi nejprodávanější hry historie a Lara v něm pase po mystické dýce. Oproti předchozímu dílu dostala do vínku pár nových pohybů, rozšířil se i její zbraňový arzenál a také se nově mohla projet na člunu a sněžném skútru. Cílová čára dnešního dílu byla tímto překročena. Děkujeme za pozornost a jako vždy připomínáme, že s námi můžete chille komunikovat na našem Facebooku. Užívejte si nových i starých games a gamepage. A nebo víte co? Pojďme se střihnout ještě jednu rychlou recenzi. Trials Evolution Gold Edition je ideální kousek na odreagování. Bohužel konverze z Xboxu nedopadla podle představ a nečekané sekance obrazu zdejší zdolávání překážek pěkně znepříjemňují. Škoda, mohlo to být navíc než na 70 ze 100. Princip Trials je neskutečně primitivní, avšak také neskutečně chytlavý. Máte trailovou motorku, na ní jezdce a 4 klávesy pro jejich ovládání. Plyn, brzda a náklon řidiče dozadu či vpřed. Před vámi je členitá trať a úkol v podobě jejího zdolání, pokud možno co nejrychlejším čase a bez nehod. A to není žádná sranda.
Během jízdy je nutné neustále udržovat balanc v závislosti na pohybech motorky. Stačí chvilka nepozornosti a už rijete hubou v zemi. Tratě jsou velmi zrádné a dost často musíte dopředu předvídat, jak se váš stroj asi zachová. Neboť je tu spousta skokánků, hrbolů, výmolů, nájezdů a dalších klacků, které vám autoři hází pod kola. A jen včasné a správné natočení vám zajistí, že se neporoušíte ze sedla. Zatímco úvodní tratě jsou veskrze primitivní, postupem času obtížnost tuhne a nejenže pro vás bude problém získat zlatou medaili. U některých bude dokonce problém dojet do cíle. Medaile nejsou samoučelné, jejich sběrem odemykáte další závody a také výzvy. Ty mají podobu často velmi ulítlých testů vašich schopností. V jedné vás čeká ku příkladu jízda na ocelové kouli. V jiné zase sjezd na lyžích a metání salt. Krom singleplayeru hra nabízí i multiplayer, v němž můžete poměřovat své trialové schopnosti jak po lanu, tak klasicky po netu. Bohužel hledání dostupných seancí bylo často zdlouhavé a ne vždy skončilo úspěšným připojením. Zmínit musíme i komplexní editor tratí. Pokud vám snad tedy nebude stačit porce navařené autory, můžete si klidně vytvářet tratě vlastní, případně si stáhnout výtvory ostatních uživatelů. Trails jsou tak zábavou na delší čas. Jakmile k ním usednete, jen tak se nezvednete. Výtečný dojem tak akorát značným způsobem kazí špatná optimalizace. Ač je her graficky jednoduchá, docházelo při našem hraní k častým lagům a to na sestavě, která si hravě poradila třeba s Crysis 3. A asi nemusíme dodávat, že u závodního titulu, kde jde primárně o přesnost, může mít i drobné cuknutí fatální následky.